Zdravím všechny piráty a pirátky a vítejte u prvního dílu Q&A, kde odpovím na některé vaše otázky, na které jste se ptali v komentářích tady na YouTube nebo na storíčku na Instagramu. Pokud mě tam ještě nesledujete, tak určitě můžete, je to zavináč Perla v láhvi. Nebudu to už zdržovat, ale ještě předtím, než se koukneme na video, tak v popisku dole jsou odkazy na některé části videa, takže pokud vás zajímá jenom něco z toho, můžete se dole prokliknout. Proč jsi schoval odběratele? Většina lidí, když vidí, že nějaký tvůrce má málo odběratelů, já jsem konkrétně svoje odběratele schoval na asi 350, tak si hned myslí, že ten tvůrce nebude mít zas takovou kvalitu a i když má, tak většinu lidí prostě to odradí od toho, aby dali ten odběr. To znamená, že jsem radši ty odběratele schoval, protože by tady pak pravděpodobně i docela velká část z vás nebyla. Plánuješ odhalit odběratele? Určitě to mám v plánu, protože je to takový neupřímný, když člověk nemá odběratele, ale právě i tady tím videem jsem vás informoval o postupu nebo jsem vám občas odpovídal v komentářích, teď poslední dobou teda ne, protože jsem si to chtěl nechat jako takový malý překvapení pro tohle video, ale určitě až budu mít trošku větší číslo odběratelů, tak odběratele odhalím. Piráti z Karibiku. Co se stalo s Elizabeth po třetím díle? Chvíli potom, co Elizabeth skončila jakoby s pirátstvím, což se stalo hned po třetím díle, když se stal kapitánem na Holanděnovi, tak Elizabeth potom vila nad právě ten jeden den viděla a potom se odstěhovala s Henrym do Port Royal, kde se vzdala pirátství, stala se de facto klasickou občankou, i přestože pořád byla pirátskou královnou, a když se pak Henry dostal na vojnu a de facto se vydal hledat svého otce, tak se odstěhovala do starého majáku na Jamajce, kde jsme ji pak mohli vidět, když byla Willova kletba zlomena. Kterou loď pirátů z Karibiku by si vybral? Já osobně musím říct, že bych si vybral asi Černou perlu, protože mám tu loď rád, ale nebránil bych se ani Holanděnovi, pokud by k tomu nebyla ta povinnost převážet do duše a nestával by se ze mě postupně kapitán obrostlý různou mořskou faunou a florou, nebo bych si vybral spíš i možná pomstu královny Anny, ale pokud by k ní byl Tritonův meč, protože bez něj pomsta královny Anny sice je pořád dobrá loď, ale ztrácí tím jednu velkou výhodu. Takže asi by to byla perla. Jak se ti líbil poslední díl Pirátů z Karibiku? Poslední díl je něco jiného, protože se tam docela dost obměnili scénáristé a podobně, ale mně se líbil a hlavně se mně líbilo to zakončení Barbossy, i přestože umřel, což je smutná zpráva, ale líbilo se mně, jakým způsobem to bylo, že se obětoval pro svou dceru, i když není to, určitě to není můj nejoblíbenější díl Pirátů z Karibiku poslední, ale je to dobrý díl a já si myslím, že není zas tak špatný, jak si většina lidí myslí, protože se většinou řadí na ty poslední místa v žebříčku Pirátů z Karibiku. Jaký je tvůj nejoblíbenější a nejméně oblíbený díl? Já si myslím, že tady budu takovej trošku mainstream, ale můj nejoblíbenější díl je asi první díl, protože tam je ještě Barbossa, takovej protivník Jackův, protože po zbytek už vesměs jsou přátelé, i když ne vždy to úplně klape, jak vidíme třeba po návratu z říše Davyho Jonese, ale připadá mi to, že ten první díl je prostě takovej klasický základ a nejméně oblíbený díl asi nemám, protože upřímně řečeno mně připadají všechny díly Pirátů z Karibiku jako dobrý filmy a asi si úplně nevyberu nejhorší díl. Stejně jako si nejsem úplně jistý tím nejoblíbenějším, protože zase mám rád všechny díly Pirátů z Karibiku. Tvoje nejoblíbenější postava z Pirátů z Karibiku? Tady asi sice taky budu znít zase jako mainstream, ale za mě to bude asi Jack, protože já se v tom Jackovi i trošku vidím a musím říct, že určitě Jack není nejlepší pirát, nebo to, ale připadá mi, že svým smyslem pro humor a i tím, že jak ho hrál Johnny Depp, tak hodně nastartoval tu sérii Pirátů z Karibiku a asi to je moje nejoblíbenější postava, ale zase nechci říkat, že to prostě je vyloženě nejoblíbenější postava, protože třeba postava Jamesa Norringtona je taky hodně zajímavá a i přes jeho začátek, zvlášť jak se jeví v prvním díle, po případě v druhém, tak nakonec vidíme, že vlastně, i když úplně nemínil obětovat svůj život, tak obětoval svůj život proto, aby zachránil Elizabeth, kterou miloval. Kolik let bylo mezi prvním a druhým dílem Pirátů z Karibiku?
Tady úplně přesně nevíme, kolik to bylo, ale první tři díly se odehrávaly mezi lety 1728 a 1729, takže to pravděpodobně něco kolem roku, protože víme, že třetí díl se odehrával v roce 1729, takže může to být pár měsíců, může to být až rok. Kdo byl podle tebe největší záporák? Za mě to byl určitě Salazar, protože věci, které on udělal, to mám pocit, že by ani nezvládli udělat někteří ostatní záporáci, jako třeba Černovous nebo David Jones, ale pokud o něm chcete vědět víc a vědět třeba, co špatného udělal, tak se můžete kouknout na video o něm, které jsem vydával asi měsíc zpátky. A tam je právě hned ze začátku jedna věc, která mě docela zaráží, protože i přes to, co jeho otec udělal, tak se takhle k němu zachovat nemusel. Jakého kapitána nejvíce obdivuješ a uznáváš? Za mě to bude určitě Hector Barbossa, protože se dokázal vypracovat z úplného dna, kdy nebyl ani pirátem, což neříkám, že je dobré stát se pirátem, ale neměl kořeny pirátství, neměl nic a vypracoval se na nejmocnějšího piráta. Takže určitě Hector. Který kapitán byl podle tebe nejlepší? Tady si asi nevyberu, protože zase je otázka, co znamená nejlepší, protože nejlepší mohl být klidně Černovous, protože ten byl dlouhou dobu nejobávanějším pirátem v Karibiku a nejmocnějším. Mohl to být Hector, protože se vybudoval, jak jsem říkal v předchozí otázce, nebo to mohl být Jack, protože i přesto, jak spoustu věcí pokazil, tak se z nich vždycky dokázal dostat. Takže tady u té otázky si asi nevyberu úplně. Oblíbená a neoblíbená scéna z Pirátů z Karibiku. Mezi moje oblíbenější scény určitě patří konec Pirátů z Karibiku 5, protože tam se mně líbí, jakým způsobem byla zakončena dějová linie Barbossy a pak taky spousta úniků Jacka, ať už to je třeba z Královského paláce nebo z ostrova Pelagostos. Nejméně oblíbenou scénu si asi nevyberu, protože vždycky v tom filmu je něco méně záživného, aby se dalo navázat zase na něco záživnějšího, takže tady na to asi nedokážu odpovědět. Co se stane s Jackem na konci 5. dílu? Tam víme jenom, že plul za hvězdama, ale nic dalšího jsme se o něm nedozvěděli a zajímalo by mě, jestli se něco dozvíme, ale to bude možná v Pirátech z Karibiku 6, ale tam vzhledem k tomu, že tam pravděpodobně se Johnny Depp vůbec neobjeví, tak si nejsem jistý, ale je to škoda. Salazar, Černovous nebo Jones? Kdybych měl vybrat piráta, který mně připadá nejlepší z nich, tak je to určitě David Jones, protože ta jeho celá dějová linie, že měl prostě tu svoji lásku Calypso, ta ho zradila, tak on zradil ji a celkově mně připadá jako takový nejpropracovanější a kdybych měl vybrat nejkrutějšího, tak je to znova určitě Salazar. Jack nebo Hector? Tady zase záleží, jak je položená ta otázka, tady úplně nevím, co z toho mám vybrat, ale musím říct, že Jack a Hector je určitě skvělý duo. A v jednom videu se mám pocit i odkazoval na scénu, kde se prali o kormidlo a pak i o spoustu dalších věcí. A je škoda, že byla vystřižená z filmu. Pokud si vzpomenu, tak vám ji dám dolů do popisku a bohužel je teda jenom v angličtině. Kdy podle tebe vyjdou noví piráti? Všichni teda víme, jak je to teď s současnou situací, ale noví piráti by měli být v roce 2021. Ale uvidíme, jak to bude a pravděpodobně teda budou bez Johnnyho Deppa alias Jacka Sparrowa, který by neměl být ani nikým jiným nahrazen, což je teda dobře, ale je škoda, že to tak nakonec asi dopadne. A uvidíme, jak se ještě skončí ten soudní spor mezi Johnnym Deppem a Amber Heard. Kolik je a bylo Jackovi let? Jack se narodil někdy ze začátku 90. let 17. století, to znamená, že někdy po roce 1690 a v prvním díle mu bylo přibližně 34 let a v 5. díle přibližně 49. A musím říct, že na 49 let teda Jack vypadá a i byl mršný dost dobře. YouTube kanál. Plánuješ udělat i video s chybama z Pirátů z Karibiku 3, 4 a 5? Určitě to má v plánu, akorát tady ty videa jsou vždycky časově strašně náročný, takže třeba za měsíc, za dva se dočkáte dalšího dílu. Podle toho, jak moc se mě asi bude chtít napsat zase takhle dlouhý scénář. A tady bych se vás chtěl ještě zeptat, jestli si myslíte, že bych ty chyby měl řadit chronologicky podle toho, jak se dějí ve filmu, nebo podle toho, jak si myslím, že jsou závažné. Takže mi svůj názor určitě můžete napsat dolů do komentáře. Jak tě napadlo založit tenhle kanál? Tak bylo to na začátku března, kdy jsme byli všichni trošku nedobrovolně posláni do karantény a já jsem se rozhodl, že
tam nechci v karanténě jenom sedět a říkal jsem si, že škoda, že nikdo netočí videa o jedné z mých nejoblíbenějších sérií o Pirátech z Karibiku, a tak jsem se rozhodl, že je budu točit já a takhle asi ten kanál přibližně vzniknul. Jak ses dostal k Pirátům z Karibiku? Poprvé jsem Piráty z Karibiku viděl, myslím, na Nově, když tam dávali druhý nebo třetí díl, ale to jsem viděl jenom kousky. A líbilo se mě to, takže jsem se postupně podíval na všechny díly a od té doby už jsem je viděl fakt hodněkrát, protože třeba jenom na video o chybách jsem viděl ten díl vždycky minimálně dvakrát. Kde sbíráš všechny informace? Tenhle ten komentář se taky hodně opakuje a vždycky jsou odkazy na zdroje v popisku, jsou tam odkazy na zdroje z pirátské Wikipedie na fandomu a taky beru zdroje z knížek o Pirátech z Karibiku a z filmů. Jak to, že toho tolik víš o Pirátech z Karibiku? Jednak to bude tím, kolik času už jsem strávil děláním videí, kolik času jsem strávil o to, když jsem se zajímal o Piráty z Karibiku, ale určitě nevím všechno, co ve videu říkám, takže vždycky si to vyhledávám na internetu nebo koukám na filmy, popřípadě přečtu něco z knížek, takže všechno nevím. Jak dlouho ti trvá vytvořit jedno video? Záleží na tom, co je to za typ videa, protože třeba středeční stvoření, to jsou taková kratší videa, ty tvořím třeba dohromady celé video kompletně něco přes hodinu, hodinu a půl. Shortsy ty tvořím asi přibližně jenom 10 minut, ale klasická velká videa z těch tří hlavních sérií můžu tvořit klidně i 15-20 hodin a vždycky je to minimálně takových těch 10 hodin kolem 10 hodin. To znamená, že to zabere dlouho. A do toho ještě nepočítám třeba odpovídání na komentáře, protože poslední dobou tím strávím klidně i půl hodiny denně, což je docela dlouhá doba. Budeš pořád natáčet Piráty z Karibiku? Piráty z Karibiku určitě budu pořád natáčet, ale možná se tam do toho sem tam objeví nějaká jiná série, protože by to pro mě bylo takový příjemný zpestření, protože Pirátům z Karibiku jsem se de facto od toho března věnoval stovky hodin, to budou stovky hodin a rád bych si to občas něčím zpestřil. A teď na Vánoce by mělo být jedno video o Harrym Potterovi, takže mi pod něj pak určitě můžete napsat, jak se vám líbilo a jestli bych měl něco takového dělat třeba do budoucna. Četl jsi knížky? Nečetl jsem všechny knížky, nečetl jsem ani jejich většinu, ale nějakou jsem četl a ono je docela těžké se k ním dostat, protože většina z nich není ani na internetu, jsou na Amazonu a je jich hlavně strašně hodně, protože hodně z nich vycházelo jako dětské komiksy a hodně z nich už ani není dostupných, protože některé z prvních knížek, které se počítají tady do toho pirátského univerza, jsou mám pocit už i z předchozího století, takže je těžké se k ním dostat, ale určitě jsem se do nějaké z těch knížek začetl. Kde koupit knížky? Tak jak už jsem říkal, tak jdou sehnat na Amazonu, každopádně to asi není úplně ideální a ne každý chce kupovat takhle knížky na Amazonu. Nevím o tom, že by se dali sehnat někde v České republice, ani že by byly v češtině, ale v angličtině se dají někde najít na internetu určitě. Nechceš natočit podobnou sérii třeba i z Deadpoola? Pokud by o to byl zájem, tak bych mohl něco z Deadpoola natočit, takže mi můžete napsat do komentáře, jak by se vám tenhle nápad líbil, nebo popřípadě, jestli byste chtěli i něco jiného. Každopádně nikdy by to nebylo nějak na úkor těch Pirátů z Karibiku a to chci pořád držet jako hlavní téma tohohle kanálu, protože s tím jsem začal a nikdo jiný to nedělá, takže bych vás o to nerad ochudil. Udělal bys příběh o Jackově strýci? Jackův strýc je opravdu zajímavá postava a nejen tím, kdo ho hraje, a určitě se na něj podívám. Bude video o Davem Jonesovi? Video o Davem Jonesovi je v plánu na leden, protože do konce roku už mám videa naplánovaná, ale v lednu, pokud všechno správně vyjde, tak se Davyho Jonesa určitě dočkáte. Osobní otázky. Kdo bys byl z Pirátů z Karibiku? Já si myslím, že bych byl Jack Sparrow, protože připadá mi, že jsem mu nejpodobnější, ale těžko říct, těžko takhle hodnotit, když pirátství byla úplně jiná doba a stejnak si myslím, že bych byl Jack. Další oblíbené filmy? Tak určitě mám rád filmovou ságu Harryho Pottera, i když mám o něco radši knížky, ale kromě Harryho Pottera to budou určitě ještě filmy od Marvelu, pak popřípadě od DC a pak určitě ještě spousta nějakých dalších, ale to mě teď nenapadne, ale tady to mě napadá jako takhle tři hlavní univerza, která mám rád. Jak se jmenuješ? Jméno je jedna z věcí, kterou minimálně zatím nemám v plánu říkat, protože je to část soukromí, které bych si rád zatím ponechal a uvidíme, třeba až trošku povyroste kanál, tak
se moje jméno dozvíte. Jak se máš, děku? Vzhledem k tomu, že tohle video nahrávám v pátek, kdy teď 2 měsíce bude klid úplně od všeho, protože budou Vánoce, tak se mám dobře. Tvůj oblíbený tvor? Když mluvíme o reálném světě, tak to bude určitě kočka. Já mám radši kočky než psy. Teď nejsem nějak proti psům, ale kočky mě připadají roztomilejší a hezčí. A v rámci Pirátů z Karibiku, tam asi těžko říct, ale možná by to byla taky kočka. Protože kočky jsou prostě super. Kdo se ti z Pirátů z Karibiku podobá? Tady to je těžká otázka, ale mám pocit, že bych byl podobnej trošku Henrymu Turnerovi, potažmo Jacku Sparrowovi, ale těžko říct. Máš rád Star Trek nebo Star Wars? Já jsem teda nikdy pořádně tady ty dvě série nesledoval. U Star Wars jsem viděl, mám pocit, jenom 2 filmy a ze Star Treku jsem viděl jenom pár dílů, ale určitě tomu někdy chci dát šanci a nebudu to soudit takhle podle toho, co jsem viděl jenom částečně, protože by to bylo neférový. Co si myslíš o sporu mezi Johnnym Deppem a Amber Heard? Tady si nedovolím nějak soudit, protože to ještě není rozsouzený, ale myslím si, že to násilí tam bylo z obou stran, jak bylo třeba slyšet z té nahrávky, která unikla, ale asi nechám rozhodnutí na soudech a nebudu nějak svůj názor projevovat. Upřímně řečeno si myslím, že ty soudy se přikloní k Amber, protože domácí násilí na mužích je trošku víc tabu a osobně si myslím, že je to tam takový sporný, že to probíhalo v obou straně, ale těžko říct. Fandím teda Johnnymu, protože mi ta Amber připadá taková strašně namyšlená a falešná, ale jak říkám, rozhodnutí necháme na soudech a uvidíme. Jsi Depphead? Asi bych se úplně neklasifikoval jako Depphead, ale Johnny Depp je určitě výborný herec a jeden z nejlepších a z mých nejoblíbenějších a je škoda, jak ho teď ze všeho vyhazujou kvůli tomu sporu s Amber, který ještě není vlastně de facto ani pořádně rozhodnutý. Kolik ti je let? To je podobně jako moje jméno věc, kterou bych si ještě aspoň chvíli rád nechal v soukromí. Každopádně vám můžu říct, že jsem student, to znamená, že můžu chodit na základní školu nebo můžu chodit na vysokou školu nebo na střední, takže zas tak moc jsem vám asi předpokládám nepomohl, ale můžete si tipnout do komentářů. V kolika letech si poprvé viděl Piráty z Karibiku? Poprvé to bylo, mám pocit, asi ve svých 8-9 letech a bylo to právě na Nově, jak už jsem říkal. A určitě se mě líbily. Od té doby, jak už jsem taky říkal, jsem je viděl nespočetněkrát a zvlášť teď od března, když tvořím o Pirátech z Karibiku videa. Hraješ nějaké hry? Jestli jo, tak jaké? Já teď na hry nemám poslední dobou moc čas, částečně je to kvůli škole, částečně je to kvůli kanálu a kvůli všemu dalšímu, každopádně nehraju nějak extra hry a řekl bych, že poslední dobou si spíš občas zahraju Minecraft, protože to je skvělá hra. Teď jsem napjatej, jak bude vypadat ten 1.17 update, protože zatím, co tam přidává, je epický. A myslím si, že to ten Minecraft posune, ale kromě toho jsem hrál docela dost předtím hry od Supercellu, jako je Brawl Stars a Clash Royale. Umíš s mečem? Tady bych navázal na ten Minecraft a to je asi tak jediná hra, u který bych považoval, že opravdu umím s mečem, ale v reálu bohužel s mečem neumím, ale mohlo by to být zajímavý. Jaký máš názor na Piráty z Karibiku? Piráti z Karibiku začaly jako skvělá série, ale mám pocit, že poslední dobou se z nich spíš Disney snaží tahat peníze. Což je určitě škoda, ale jinak se mi Piráti z Karibiku určitě líbí a budu se opakovat, ale doufám, že v 6 nebo aspoň v 7 se Johnny objeví znova. Chtěl bys mít krakena nebo něco podobného? Já mám teda, jak už jsem říkal, radši kočky a věci jako rybičky, chobotničky a podobné věci mě úplně nelákají. Každopádně, kdybych měl na to někdy peníze třeba, tak by bylo určitě zajímavý mít obří akvárko a v něm nějakou tu chobotnici nebo medúzu. Jaký máš názor na LGBT komunitu? Tady to je hodně otázka, kde se pohybuju na tenkým ledě. Tady záleží na to, na jakou tu komunitu, protože ta komunita se určitě dělí na lidi, kteří jsou strašně v pohodě. Já sám znám spoustu lidí z téhle komunity a jsou v pohodě, ale pak jsou tam právě lidi, kteří jsou strašně toxický. Teď to neberte nějak špatně, ale tyhle lidi se nacházejí všude. A já bych řekl, že když se člověk zaměří na ty správný lidi, tak je to komunita úplně v pohodě. Ale nesmíte si ten pohled nechat kazit lidma, kteří jsou strašně toxický. Umíš morzeovku?
Umím první čtyři písmena z Morzeovky, ale snažil jsem se to naučit, ale nějak mě to asi ultra nenadchlo. Bylo to někdy na začátku základky, protože to bylo ještě takový trendy, ale nikdy jsem se to pořádně nenaučil. Třeba se k tomu ještě někdy dostanu. Koho by si vzal z Pirátů z Karibiku? To je taková hodně zajímavá otázka. Tam těžko říct, protože tam de facto moc takových těch ženských rolí nemáme. Takže by to asi odnesla Elizabeth, protože tam mě teď vyloženě napadá jako jediná ženská role další paní Chingová. A co si budeme, oproti Elizabeth je tam ta volba asi jasná. Jaká univerza se ti kromě Pirátů z Karibiku líbí? Tak jak už jsem říkal, tak je to určitě Harry Potter, pak MCU a taky o něco míň univerzum od DC, ale na žádná další si asi nevzpomenu, protože poslední dobou na filmy fakt vůbec nemám čas a de facto pořád dokola jenom koukám na Piráty z Karibiku. Jaká je tvoje nejoblíbenější hláška z Pirátů z Karibiku? Tak když to vezmu z takového trošku filozofičtějšího hlediska, tak to je asi, že ne všechny poklady jsou zlato a stříbro. Každopádně mezi moje další oblíbené hlášky určitě patří Jackova asi největší hláška. Dnešek si zapamatujete jako den, kdy jste málem chytili kapitána Jacka Sparrowa. Já vám děkuji, že jste se podívali na celé dnešní video, že jste to se mnou vydrželi. Pokud se vaše otázka nedostala do videa, nebo pokud jste mě ji nestihli poslat, tak se určitě nebojte, protože nějaké další Q&A v blízké době určitě bude. A nakonec si dáme ještě jednu takovou otázku, a to jestli jste dali už kanálu odběr, a pokud ne a vydrželi jste to až fakt sem, tak budu rád za odběr a za like a uvidíme se u nějakého dalšího videa, třeba o Q&A na kanálu Perla v lahvi. Kapiš to?